Dobrý den, vítám vás v pisárkách Masarykovy čtvrti. Jsme na ulici Preslova na budově Centra obnovy památek architektury 20. století, která vznikla v rámci celého projektu obnovy areálu Vily Šťastný jako jediná novostavba, sloužící jako vstupní budova a zároveň jako budova, která má zahrnovat prostory, které nebylo možno vytvořit ve vile, zejména přednáškový sál a výstavní prostory. Využili jsme při návrhu této budovy jsme využili koncepce, že ulice Preslova proti vnitřní komunikaci areálu má rozdíl 5 metrů, takže tady z ulice je budova nízká, respektive sousední dřívější budovu, a má průhled do areálu. Vlastně o to nám šlo, to jsme považovali za důležité, aby ten průhled do areálu byl zachován, i když se tady postaví barák. Takže pojďte se podívat dál. Normálně bychom tady byli ve větším počtu. Situace to neumožňuje, ukážu vám to touto formou. Budovu jsme projektovali jako ateliér Archteam. Byla postavena v roce 2014. Autoři jsme dva, já jsem Milan Rak a kolegyně Alena Režná. Podstatou vytvoření interiéru budovy bylo zachování průhledu do zahrady. Vlastně celá ta věc je koncipovaná, takže přicházíme na galerii, a z galerie je překvapivý průhled do zahrady obrovským oknem. Snažili jsme se plně využít místa, které nám tady horní část areálu Vily Šťastný nabízí. A využili jsme i střechu, kam se pojďme podívat. První patro. Návštěvníci mají možnost toho průhledu, který se ztrácí a najednou zase nečekaně otvírá tady v jiném místě. Druhé patro. Tady vás vítám na vyhlídce. Místo a ta výška úroveň nám umožňuje vlastně výhled na celé výstaviště a okolní kopce směrem na Bohunice, Starý Liskovec a Kohoutovice, takže tady je možná jako posezení pro skupinky lidí, když je nějaká akce vevnitř, tak se tady dá vyjít ven. Budova má dvě úrovně plus střecha je třetí úroveň. Ty jsou propojeny dvěma schodišti. Schodiště jsou jednoramená z jednoho kusu prefabrikátu, v
který byl odlít z bílého cementu a je zavěšen na nerezových táhlech. Tento prostor funguje jako výstavní prostor, funguje jako recepce a bookshop. A jako vstup vlastně do toho areálu. A teďka se jedeme po dalším stejném schodišti dolů do hlavní úrovně. Schováno sociální zázemí pro návštěvníky, záchody, šatna. Teď máme sluníčko za mrakem, tak bychom se možná mohli podívat na ten prostor, jak vypadá odtud po celkově. Přednášku, tak jdeme do přednáškového sahu. V přednáškovém sále je místo pro 100 lidí. Je tady malba od kolegy přítele, malíře, sochaře, architekta Aleše Navrátila. Sál má akustickou úpravu, jsou obyčejné MDFky, které jsou lakované barevně a které plní akustickou funkci. Probíhají tady různé přednášky zaměřené právě na rekonstrukce památek moderní architektury. Vzhledem k tomu, že v areálu sídlí Národní památkový ústav, probíhají tady prohlídky Vili Šťastný. Sídlí tady Metodické centrum moderní architektury. Pořádá náš ateliér právě s tímto Metodickým centrem a s Vilou Šťastný společně cyklus přednášek Budovat bourat, který jsme letos začali dělat po druhé, ale pak ho nám virus zavřel. Vás pozvu zpátky. Tady je dobře vidět schodiště z bílého cementu. Cítíme poměrně náročný kousek, který se podařil vyrobit. Celá koncepce konstrukční té budovy je obálka z černého betonu. Černý monolitický beton, jako pohledový litý beton, který je dovnitř zateplený a který na té jižní straně, otvírající se do zahrady, je vlastně nahrazen, stěna je nahrazena těmito sloupy ve tvaru X, které mají
speciální ocelobetonovou konstrukci. To je v současné době celkem neobvyklá konstrukce prostě z obrovských íček, často svařovaných, a vysokopevnostního betonu, který je nalipitý v přírubách a v tom jsou ocelové výstuhy. A ta konstrukce ve tvaru X umožňuje jak vynesení té střechy ve výšce 8 metrů, tak X-ka tam nejsou formálně, ale mají stužující funkci. To vlastně podélné stužení té celé 40-metrové stěny. Princip naší tvorby je racionální, jednoduchá architektura, která se tady, myslím, celkem jednoznačně projevuje. Je to modulový systém 10 modulů. Jeden, ten první, je volný, dalších 8 je zasklených a ten poslední, 10, je plný, ten ukrývá technické zázemí té budovy. No a tady jsme volně přešli do zahrady a můžeme jít dál do Vily Šťastný, která je tady tímto směrem. Takže milí návštěvníci, jsem rád, že jsem vás mohl provést. Děkuji vám a těším se, až se tady někdy sejdeme fyzicky.